Sister Corinne? Sister We Corinne, have a line of history here. máme tu linii historie We call it the Millerite line. a nazýváme ji Millerická linie. We used to truncate the line to this point. A dříve jsme zkracovali tuto linii až k tomuto bodu And now we've extended it 19 a, years. a nyní jsme ji prodloužili o 19 let. So we have a line, we have on this board 15 waymarks. Takže máme linii, kterou máme na této tabuli, So can 15 you explain milníků. what the theme of this line is? Můžete tady vysvětlit, co je tématem této linie? So Mluvíme can you o čase. explain why you think this line, the theme of it is time? Můžete nám tedy vysvětlit, proč si myslíte, že tématem této linie je čas? Explain that. Vysvětlete to. Elle va revenir dans 25 ans. So, Well, Miller, they hear that in French. pardon? She's very quiet. Oui, on risque de ne pas entendre le. Miller pensait que Jésus allait revenir dans 25 ans. So I was saying that Miller thought that Jesus will come back in 25 years. Že William Millerem se něco z 25 I'm let. going to stop you. Zastavím vás. You've picked up the line from here. Takže vy jste začala s tou linií odsud. So I want you to pick it up from the beginning. A já bych chtěl, abyste začala od začátku. That's a stepping stone. To je takový odrazový můstek. But I want you to go back to the beginning. Chci, abyste se vrátila na začátek. Donc 1798. To explain the theme of time. Abychom si vysvětlili to téma času. So this 1798 is the understanding of the 2300 years prophecy. Takže ten rok 1798 je pochopení proroctví o 2300 let. Donc we start this point from 1798. Can you repeat it in French because they won't hear it? Donc on fait commencer ce point-là, cette compréhension. A doba konce začíná tímto bodem 1798. C'est tout. So 1798 you said is Donc tu dis. Takže vy jste řekla, že 1798 je co? It's an understanding of the 2300 prophecy. Je to pochopení proroctví 2300 let. Jaké porozumění? what are they understanding about that? Qu'est-ce qu'ils ont compris à ce sujet? Co ohledně toho rozumí? So they understood that the sanctuary will be purified, and Miller thought that it was earth. Okay, that's not Pochopili time. tedy, že svatyně bude očištěna a Miller si myslel, že je to země, na zemi. Dobře, ale to není čas. Sister Anne, Alors Sestra you Anne, okay? ça va? jste v pořádku? Can you help us? Tu peux nous Byste aider? nám pomohla? Depending, I will try. Est-ce que vous pouvez parler plus fort, s'il vous plaît? Záleží, We're pokusím at se. the end. The theme is time. Can you explain? Alors, nous sommes au temps de la fin. Le thème de cette Máme tu, ligne, c'est le slyšeli temps. jsme Est-ce que čas tu peux konce, expliquer à partir máme de tu, 1798? že tématem je čas. Můžete to vysvětlit? While you're thinking, Alors, pendant que tu Zatímco réfléchis, přemýšlíte, Sister Corinne Corinne gave a us a sestra Corinne reference. nous a donné nám dala referenci, odkaz Great controversy. la grande na velký controverse. spor věku. 329. We'll do it with the French afterwards.
Ok, 329. On va vous donner la référence en français après. And I'll read Velký that spor to věku you. 329, já vám to přečtu. In 1818, En 1818, V roce Miller reached the 1818 solemn conviction Miller dospěl k slavnostnímu přesvědčení, that in 25 years Christ would come back. že za 25 let se Kristus vrátí. So that's what Sister Corinne picked up here. Takže tohle je to, co řekla sestra Corinne, a to je správně. Major waymarks we would put on this line if we're thinking of time. A je to jeden z hlavních milníků, který bychom dali na tuto linii, když přemýšlíme nad časem, nebo mluvíme ohledně času. 1818 plus 25 Takes you to 1843. vás veme do 1843. 1843. A 1843 Sister Annie says what? sestr Anne je, co je to? What waymark? Jaký milník? L'année 1843 représente quelle balise sur la ligne? Pardon? Balise. Quelle balise? Après 1844. 19. dubna 1844, takže 1843. Takže poslední datum, na které vás to zavede, bude jaro 1844. A rozdíl mezi těmito dvoumi tabulkami, když jedna říká 43, nahoře 43 a 43, a tato tabulka, která říká 44, je jen 6 měsíců. Od jara 44 do podzimu 44. Takže to bude důležitý milník, pokud budeme dělat téma času. Again. Just give it in English. Dejte nám to v angličtině. 356,3 a je to TS. Sister Anne, we're here. Time of the end. Sestra Anne, my jsme tady. Čas konce. Time. Čas. So it's from this generation that the understanding of the 2300 and 2520 will be. Takže je to od této generace, to porozumění ohledně 2300 dní a 2520, bude to... un repère temporel pour nous. Okay. So this line is really important for us because we will use this line to understand our time. Takže tato linie je opravdu důležitá, protože budeme používat tuto linii k pochopení a nastavení času a k naší době. Ještě někdo? Sestra Michelle? Mám stejné odpovědi jako Corinne. Based upon Miller conviction that God is coming back in 25 years. Na základě Millerova přesvědčení, že Bůh se vrátí za 25 let. To je tady, ale já se ptám tady. She doesn't remember the formula. Takže nepamatuje se? Corinne? Maybe I will say something wrong. Možná řeknu něco špatně,
ale seberu odvahu a půjdu do toho. Tu n'as pas besoin de dire ça. No friends. To nemusíš říkat, my jsme všichni přátelé. 1998, c'est le temps de la fin. Donc ça devient temps de la fin. Temps. So 1798, it's a landmark Takže- of the time of the end. So time of the end, we have the word time. Takže 1798 So, je Miller's first čas konce, takže čas konce máme slovo čas, dobrý. Elle veut donc Takže Millerovo první pravidlo. Ona chce říci, že to důležité slovo je čas. On est d'accord avec ça? Souhlasíme s tímto? Quoi? You think that's like dodgy or bad or? Vous pensez que c'est Myslíte bon ou si, pas že je to špatné? Nebo je to dobré? Remind you, bon? Laissez-moi juste vous Dovolte mi, abych vám připomněl, or if you haven't noticed, to tell you. ou nebo si vous pokud n'avez jste pas si remarqué, nevšimli, abych vám, tak vám If you řeknu, keep if you've been paying attention, si vous Pokud avez, jste dávali suivi pozor, attentivement, not just here but in studies that have been done, non pas nejen ici, tady, ale ve studiích, které byly už udělány, I think we may have done it in the first couple of classes. peut-être qu'on l'a fait dans myslím, že jsme to možná dělali v prvních pár hodinách. If you take the line of the priests, Si vous Pokud prenez vezmete donc la linii ligne des prêtres, kněžích, what is this? c'est co je quoi? toto? Just shout out. Dites-moi la réponse. Um, A line, C'est une ligne, linie, story, une histoire, příběh, une progression, progression, one progrese, dispensation. une dispensation. jedna dispensace nebo Vous êtes epocha. d'accord avec ça? Všichni s tímto souhlasí? Ça, c'est les prêtres. Toto jsou kněží. I think Sister Tess stressed this yesterday. Je pense que peut-être Myslím, on že a sestra parlé Tess včera zdůraznila, By this. et des personnes ont été že lidé jsou zmatení tímto. Elle nous a posé la question combien A de dispensations. řekla, že kolik je dispensací, nebo těch On epoch. en a dit 4. All okay with that? On est tous d'accord avec ça? You've got 4 dispensations now. Máme 4 dispensace, všichni s tím jsou v pořádku. At the beginning of the trimester or not? Yes. Dělali jsme to na začátku trimestru, ne? Ano, Quatre dispensations. dělali. Hein, vous vous rappelez au début? If you've got 4 dispensations, what do you need to do? Donc si vous Pokud avez máme quatre 4 dispensations, dispensace nebo ty epochy, co musíte udělat? You cut. You get your scissors and you start cutting. vous prenez votre ciseau et Rozstříháte je, vemete nůžky a Turn one začnete je line into stříhat. 4 lines. vous tournez, A faites d'une ligne 4. rozstříháte jednu linii do When you do 4. that, Lorsque vous faites cela, A když toto uděláte, most of us are okay cutting, la majorité většina d'entre z nous nás sommes jsou v pořádku favorables se à stříháním, but like children, mais comme ale les jako enfants, děti, when they're told to cut something up, they make a mess. mais quand on když leur je jim demande de řečeno, couper aby quelque něco chose, eh ben, odstříhali, ça tak devient udělají nepořádek z toho. n'importe quoi. And that's what some of us are doing. Et c'est- A to je c'est něco, certain co que nous, někteří z nás dělají. We say cut, nous disons My on říkáme coupe, stříhat, you cut, et lorsque a když nous stříháte, end up making a mess. on, fait tak des- v závěru So vlastně if we've děláte got now 4 nepořádek. lines, Et si maintenant Takže nous pokud avons máme teď quatre 4 what linie, do you do? qu'est-ce que vous faites? co uděláme? You've got 4 lines. Si vous avez 4 lignes, Co uděláte, Which pokud is máte this 4 linie, 4 lignes qui sont de cette façon. které jsou tímto způsobem? Overlap, You rotate them, vous les Vy je rangez, otočíte vous les tournez put them one under the other, et vous les mettez a dáte l'une jednu sur pod druhou, which we call is l'autre, que nous appelons ça což my nazýváme jak? line upon line, ligne sur ligne. Linie na linii. Car, line upon line, car, Linie na ligne sur linii. ligne, Bible verse. un verset biblique. Biblický verš, Premièrement le livre. první kniha, Non, tu peux parler plus fort? Isaiah 28. Verse, Izajáš 28, verš, Deux versets. 2 verše. then don't shout. Non, c'est Carl. And the other one, Et l'autre, A ten druhý? donc 10. Et l'autre, c'est 77. no. 17 řekli ne? After 10, he knows. Good. 10. Dobrý. Ok, ben, dis-le. 10. Takže 10. Alors, Put the hand up. qui est Céliès? Kdo dal ruku nahoru?
Yeah, he wanted to say 10. You did. Oh, something. Who said? Že chtěl říct také next 10. verse. Mais le verset Další d'après, verš. sans regarder, hein. Brother David? David, Bratr David. 13. 10 and 13. 13. Takže 10 a So we take 13. this line, Nous prenons donc Takže my cette vezmeme ligne. tuto linii. priest. C'est la not ligne progression. To jsou kněží, ne progrese. It's priest, not progression. Ah pardon, c'est la ligne de Jsou to kněží, ne progrese. Priest. Alors puis ar, Kněží. ti, ar, i. S, la ligne des prêtres. Yeah? Ouais. Okay, so this is a line of the priest, it's a line of progression. One Takže toto je linie dispensation. kněží. You cut it and turn it into 4. Donc c'est la ligne Linie des progrese, prêtres, my to c'est rozstříháme la ligne de a dáme to do progression. Une seule 4. dispensation, nous la coupons et nous en avons 4. When you cut, Et lorsque vous la coupez, Když there's no point in stříháte, keeping those lines sequential. il n'y a aucune raison de garder ces tak lignes, de façon není proč držet tyto linie sekvenčně, vous les changez protože vy z en nich une uděláte seule. linii na Tend not to linii. do that. Nous essayons de ne pas My faire máme cela. tendenci But toto that's takhle what nedělat. you want to do, at least mentally in your thought process. Mais, Ale to je c'est, něco, co moi, chceme ce udělat qu'il faut aspoň faire mentálně v dans našem notre processus de procesem. pensée. So if it's 4 different lines, S'il s'agit là Takže donc de pokud to 4 jsou lignes 4 různé différentes, linie, as I say, when you cut, you need to be careful what you're doing. et comme je vous a jak dis, říkám, quand když vous coupez, stříháte, faut musíte faire být attention à ce que opatrný vous s êtes tím, en co train de děláte. Because Parce que Protože it's not like the line of Christ ce n'est pas comme to celle není de la jako ligne linie and the Krista line of the ou Millerites, celle des millénaires, a linie Mileritů, in real life, qui dans la vie réelle což v two opravdovém different životě people. jsou dva rozdílné lidé. They're actually two different, completely separate lines, thoughts. Jsou to vlastně úplně dvě rozdílné, oddělené linie, myšlenky. This is not. A tohle není. This is us, the priest. Tohle jsme my, When we kněží. cut, Takže když my first of stříháme, all, are we allowed to do that? prvně můžeme toto dělat? Sister Annie, so we're allowed to cut. Sestro, můžeme stříhat? Yeah, you can do what you want. Ano, můžete dělat, co chcete. Don't say that in a silly way. A nemyslím to hloupým We're required způsobem. to make any sense of our history. Vlastně my to musíme dělat, abychom měli nějaký smysl ohledně, anebo abychom věděli více o naší historii. Ale někteří z nás, když toto děláme, They find it difficult to conceptualize how you can get a person and cut them up. ale pro ně je těžký pochopit, jak dostanete člověka a rozstříháte ho. You don't mind Vám je jedno doing this, dělat toto, linii, progression, story, history, progrese, příběh, historie, that takes you from 27 která vás veme od 27 to 1844 do 1844 34 and 1798. a já dám 34 až 1798 a vám nevadí toto nastříhat, This is the story of Christ and this is the story Protože of Miller. toto je příběh Krista, toto je příběh Millera. And you've been indoctrinated to be able to do this. A vy jste byli učeni dělat toto, dělat linii na linii. A zdá se, že to je správně, But if I took ale this line když já vezmu tuto linii a začnu ji stříhat and then put line upon line, a pak dám linii na linii, people begin to think that seems funny. lidé si začnou myslet, že to zní vtipně, You can't cut Christ up. protože vy nemůžete nastříhat But now we're Krista. saying we can. Ale teďka my říkáme, že můžeme. And we did that in class. A my jsme toto udělali ve třídě. My jsme nastříhali linii Our simple Krista story, v našem jednoduchém příběhu. what was it? Co to bylo? What allowed us to cut the line? Co nám povolilo nastříhat tu linii? That's the waymark. What allowed us to do it? Pentakost to je milník, ale co nám dalo povolení k What tomu? modeling are we using, Sister Quel Itamar? modèle qu'on utilise? Jaký model k tomu používáme?
Agriculture model. Okay, agricultural model. Le modèle de l'agriculture. Plnohospodářský model, One word. Mais il y a un mot. ale bylo to jedno slovo. The Carl, do you remember? Karl, est-ce que tu te souviens? Bratře, pamatujete si? Bratr Karle? What allowed us to cut the line? Můžete to zopakovat? Co nám dalo povolení ke stříhání té linii? We've got agriculture. Nous avons donc la Pentakos máme plnohospodářský model nebo zemědělský model Et mais nous coupons la ligne d'une a façon musíme to stříhat určitým způsobem. I asked you because you had a query on it. Já jsem se chtěla zeptat, protože ty jsi měl dotaz ohledně tohoto. I remember. Tu te rappelles pas? Nepamatuje se? No, it doesn't Okay. remember. Ne, nepamatuji si. Johan? So the former and latter rain? Rain. Takže dřívější a pozdější We used déšť. rain to cut that line. Nous avons utilisé Použili jsme la déšť, abychom nastříhali tuto Former linii. rain, latter rain. La première pluie Ranní et la déšť, pluie pozdní Holy déšť. Spirit 1, Holy Spirit 2. Le Saint-Esprit Duch svatý 1, 1, le duch svatý Saint-Esprit 2. 2. And it's an unusual way to cut a line. Et c'était A je to une neobvyklý façon, způsob, jak inhabituelle. nastříhat We wouldn't normally do it linii. that way. Nous ne le ferions pas généralement de cette Normálně bychom to takto nedělali. Takže my jsme udělali So toto. Ici, here, là, we're going to cut Takže this line. tady nous allons couper notre ligne. my And nastříháme I'm just tuto going linii. to state this. Et je vais juste dire A já budu dám takovýhle dispensation, tvrzení. dans chaque dispensation, V každé dispensaci There are two waymarks. il y a deux balises. jsou 2 milníky. I think we're all familiar enough with that now. Et je pense que Myslím, nous že sommes jsme všichni suffisamment dostatečně familiers avec obeznámeni s cela tímto. And when you cut them, Et, A když je nastříháte, this waymark here, cette tento balise, milník la tady, première, A, la A, A, what's this waymark here? quelle serait donc cette co je tento balise? milník tady? Isaline? Izalin? Okay, so if she says A and you understand why she said that, Et si elle dit Takže A, pokud et vous říkáš comprenez la A raison pour a rozumíš laquelle tomu, elle dit proč A, to řekla, you know donc vous savez tak pak this is víte, A and this is A. que ça aussi, že lui, toto je ça, A a c'est toto je et A. l'autre aussi, c'est A. Anybody doesn't understand that? Est-ce que Je tu quelqu'un- někdo, kdo tomu nerozumí? Sister Rosie. Rosie? Sestra Rosie? Because you've got to tell me when you don't follow then. Donc il faut que tu me dises Ty mi quand musíš tu ne říci, sais pas. Don't be pokud silent when I ask who doesn't understand. Donc ne nezvládáš répondez pas následovat, sans poser la neseď se question tu qui ne potichu, comprend pas. pokud se ptám, kdo nerozumí. Pourquoi I understand that Okay, Rozumím tomu, okay, že je to řádek linie na linii fine at the beginning it's what is following. But a co najdeš na začátku, je to, co následuje. Donc, pourquoi c'est A? Je comprends bien le concept ligne sur ligne. Ce qu'on trouve au début, c'est ce qu'on trouve à la fin, mais je ne comprends pas pourquoi c'est A. Sister Tracy, Alors, Ale proč Tracy, A? can you ask that est-ce question? que tu peux répondre pourquoi c'est Sesla Tracy, můžete odpovědět na tuto otázku? Proč A? I cannot explain it. Nemůžu to But you know the vysvětlit. answer? Mais tu connais la réponse, In Ale the víte tu Tracy. mais odpověď? tu ne peux pas l'expliquer. A nezvládáte to vysvětlit? No, she's sorry, she didn't That's follow. fine. Okay. Že se omlouvá, že nezvládla sledovat? To je v pořádku. Because Dominik? in each dispensation, the history is repeating. Protože v každé epoše se historie opakuje, So the remark of E is corresponding to the increase of knowledge. takže milník A je vlastně milník zvýšeného poznání a toto zvýšené poznání my vidíme v každé dispensaci neboli epoše. A já to Started off zjednoduším. like this, Začali jsme takto started like this. Nous avons commencé de cette façon. We'll only do two. On va en faire 5. a udělali jsme jenom dvě. Rosie, t'es OK? Jsme takto s tím v In pořádku, this sestro? history, Et dans cette histoire, Takže v there's této not three historii waymarks. il n'y a pas 3 balises. nejsou 3 milníky, je jich tam 7. There's just was 7 waymarks. C'est juste cette balise. I'm going to Máme get this 7 history, I'm milníků. going to cut it. Je vais prendre cette A já vemu histoire tuto de celui-là. historii a It looks nastříhám like ji. this. Donc maintenant, Takže to ça bude vypadat ressemble à takhle. celui-là. Then I get this one Donc je prends Pak cette vemu tuto ligne-là and I bring it underneath. et je la mets a přinesu to takhle pod to. Agree with that? Tu es d'accord avec ça? Souhlasíme s tím? 1, 2, 3, 4,
Takže 1, 2, 3, 4, 7. This was 5, one way 6, mark, 7. Rappelle-toi, Toto la- byl jeden la milník, balise pamatujete 4, c'était si? une balise, d'accord? So when we cut it, Donc lorsque nous Takže když coupons la to ligne, then I'm odstříhneme, going to have 4. donc je vais avoir tak já 4 pak budu mít What's that 4. one? sur une A co je partie, toto? et là, ça serait quoi alors? La première... One. No, it's the same way mark. C'est la même balise. 1, ne, je to stejný milník. Okay? So now I've got Ano. this and I brought it underneath. What number is this one? Takže Donc teďka là, máme sur le tohle a plan já dans jsem to lequel, přinesla je pod mets to. en dessous, Jaké číslo je toto? 4, 6, 5, 6, So now 7. we're saying Dobrá. 1 and 4 Donc maintenant, A teď my nous říkáme, sommes že en train de 1 dire a que la 4 1 et la 4 are the same. sont, jsou les mêmes. stejnými So milníky. 1 equals 4 Donc 1 Takže égale 1 se 4 rovná and 4 2 equals, et 2 égale a 2 se rovná okay? So 5. 2 equals 5. 5. 2 égale Takže 2 se rovná Now we do a 5. bit of algebra. On fait un A peu teď d'algèbre. uděláme We're just going to trošku, substitute numbers for letters. On va, že my utiliser, donc, nahradíme on va substituer les ty nombres čísla So this is not písmenama. 2, lettres. C'est Takže plus toto deux, není non, 2, it's A. C'est A. je to A. A equals, A égale Takže A se rovná 5. 5. okay? But A equals A. Ale A se rovná Because A, they're the same thing. Parce qu'il s'agit de protože oni So I jsou can stejnou change věcí. 2 and 5 on peut changer Takže deux já et můžu vyměnit 2 a 5 dans une histoire générique do generického call that příběhu A, et appeler ça a nazvat therefore toto this would A. be A. Et là, alors, ça A proto sera tohle by bylo A B. také. Ça sera B là. Therefore Tohle this would be. je B a proto toto by bylo Are you okay B. back here now? Est-ce que tu es d'accord? Jsme s tím takto v pořádku? Někdo další? I've got a question. Sister? Já mám otázku. Ce que je comprends pas, c'est pourquoi on s'est autorisé à couper du coup à 4. Est-ce que il faut comprendre en fait la balise 4 pour savoir si on peut la mettre en dessous du coup. Alors pourquoi on a coupé la, Pourquoi la ligne on et s'est- on a mis 4 et après? Non, pourquoi on s'est permis de couper à 4 So why we allow us to cut at 4 et ensuite de le mettre en Jak to, že nám to povolí to rozkrojit na 4 and after to overlapping and to say 2 equal 5? a pak 2 je vlastně přesto a pak 2 se rovná 5. I can cut where I want. Donc je peux Já to můžu rozstřihnout, kde chci. Est-ce que je peux dire, si je coupe où je veux, que ce qui est en haut est égal à ce qui est en bas? But if I coupe everywhere I want, is it, am I able to say that what is above is equal of what is below? Yes. Takže když to můžu rozstřihnout kdekoliv, takže to, co je nahoře, můžu říci, že se rovná tomu dole. Ano, ale nejenom nemůžete udělat nepořádek s tím. Direction. Tu dois couper Takže avec když to des rozstřihnete, musíte to rozstřihnout se směrem. Takže pokud vy to chcete rozstřihnout, tak to uděláme takto. Now we've got 9. Là, on en a 9. I think A this teď is gonna be máme right. 9 Okay, I don't want to milníků. cut at 4. Je veux pas couper à Já to 4. teďka nechci rozstřihnout na 4, ale chci to rozstřihnout So na I'm going 5. to cut at 5 here. Je vais couper à Takže rozstřihnout 5 tady. You okay? Tu es d'accord? So when I Je to cut, takto v pořádku. Takže když to take this rozstřihnu underneath. Je prends ça. a vemu to pod to, This becomes 5, 6, 7, 8. takže toto se stává 5, 6, 7, 8, 9. You can cut any way you want. Můžete to rozstřihnout, jak chcete. But remember, Ale this is nezapomeňte, a story. Il s'agit tohle je příběh. So if I'm going to go from 7 to 9, si je vais Takže když přejdu I ze have to 7 na have 9, 9 way marks. il faut que j'ai 9 tak musím mít Each 9 of them must milníků make sense. et chacune doit avoir. a každý z nich musí dávat We don't use smysl. the word make sense. On n'utilise pas My nepoužíváme, že to musí dávat What smysl. concept do we use? qu'est-ce que Co my používáme, jaký koncept? Sister Muriel? Muriel. If you just keep on adding way marks, Pardon? Když jenom budete přidávat milníky, Tu fais, když jenom budete přidávat ajouter des milníky, balises, what will you end up producing? qu'est-ce que tu vas finir par co vlastně budete z toho vytvářet, pokud nejste opatrná, nebudete opatrná?
modify added waymarks? If you just keep on adding waymarks, Pokud jenom budete přidávat a přidávat you milníky, end up with Tu vas finir tak avec s čím quoi? vlastně skončíte? Je modifie mon histoire. I can modify my history, I don't know. you'll end up with Že mohu confusion. upravit svou historii? Nevím. Skončíte se You zmatkem. can't tell what the theme of this line is. There's too many waymarks. Tu pourras Vy nemůžete pas říct, faire jaký des je choses. tématem této linie, protože tam máte mnoho milníků. Si je commence Pokud à je les začnu filtrovat, Filter. filtrer, si je commence à les filtrer, pokud Then je you can začnu begin to filtrovat, see what the theme is. alors à ce moment-là, tak vous pak allez začnete commencer à vidět, voir co je quel to est le téma. So you could put 11 or 13. Donc on peut Takže vy en můžete dát placer 11 13. nebo When you 13. do that, Mais lorsque vous A když to faites cela, uděláte, end up creating a mess. vous finissez tak vy par, vlastně vytvoříte, skončíte s tím, že vytvoříte zmatek, nepořádek, Because you don't have a story that zmatek. runs through. Protože nemáte příběh, který tím prochází. We're only beginning this work. My jenom začínáme tuto práci, We're really like children. jsme opravdu jako děti. So when we put these lines, Takže když my klademe we tyto use as few linie, waymarks as possible. my používáme co nejméně milníků, jak je to jenom možné. Because that's all we can handle. Protože to je vše, co my můžeme zvládnout. So today, Takže dnes, 2019, v roce if you take the line of 2019, the priests, když vemete linii chop it into kněžích 4, a rozstříháte ji na we 4, did that, we'll say because of the agricultural cycle, it's easy to show it that way. my jsme to udělali, řekněme, kvůli tomu zemědělskému modelu, a takhle to je snadné ukázat na tom. Orba, ranní déšť, pozdní déšť a žeň. Are you okay with that? Jste s tímto v pořádku? Melissa? Melissa? So I just Sestro chose Melissa? to break it down that way because I understand that. Takže já jsem se jenom rozhodla, že to jakoby rozdělím tímto způsobem, protože tomu rozumím. Find the story and broke it into 3. Můžete najít příběh a rozdělit to do 3. Now in each one of those 4, Teď na každém z těchto 4 my limited understanding, mojím limitovaném I know there are two porozumění. strong events, Já vím, že tam jsou dvě silné probably 10 in události, each one. ale je tam možná 10 But na if I každém. put, say 4, 4, 4 in each one, Ale když dám 4, 4, 4 na každý z nich, I'm not clever enough nejsem dostatečně to be able chytrý, to connect all of them. abych dokázal propojit všechny I don't společně. understand the history well enough. Já nerozumím té historii dostatečně So I do it dobře, simply. takže to dělám jednoduše. The simple ones that I do is I say, okay, I can do it into 2. I know the 2. A takže jednoduchým způsobem, jakým to dělám, je, já tomu rozdělím do 2, já rozumím 2, But you're free to do it in how many steps you want. ale vy to můžete udělat v jakýchkoliv krocích chcete. You could do a story of 3, Můžete dělat příběh and then in each 3 one of those 3 you could have 4 separate ones. a pak v každé z té historii těch 3 můžete mít 4 rozdělené. Je to vaše studium, váš But when you příběh. give it to me, Ale když to dáte mně, it's got to be reasonable. musí to být You've got to rozumné. get 40 people like here to all agree with what you're doing. Musíte mít 40 lidí, jako je tady, aby s tím dokázali souhlasit. Ça veut dire que dans chaque partie donc par exemple pour les prêtres, pour le labourage, la première pluie, la pluie d'arrière-saison, il y a toujours des balises qu'on peut connecter ensemble. So that means that for each in the line of the priest in each dispensation. Takže to znamená, že pro každou linii kněžích, v každé epoše, Yes. že můžeme spojit společně, něco mi tam uniklo. Ano, pokud toto neděláte, pokud vytváříte milníky, které nejsou společně propojené, oni jsou tam, ale problémem je, pokud začnete dělat komentáře na ně, aplikaci, tak je tu risk toho, že uděláte chybu. Protože milník na milníku, pokud to nespojíte s tím milníkem předtím a s tím potom,
tak You've byste got mohla no way udělat of chybu. checking. A nemáte uši, jak to zkontrolovat. That's what we need to stop doing. A to je něco, co my musíme přestat dělat. If you want to take a risk, Pokud chcete mít jako riskovat, this is what you are. dejte mě sem a řeknete tohle, But you've got to co get jste. everyone to agree on that. Ale tohle musí všichni na to s tím souhlasit. A lidé řeknou, No, jak víš? you have to have an argument. Takže musíte být Past, we schopná just take people's words for it and it's dangerous. to argumentovat. V minulosti jsme brali jenom slova lidí a to je Just one more point, I nebezpečné. know you have a question. Ještě jedna pointa. Vím, že máte otázku. What everyone's got to be careful of S čím všichni musí být opatrný, we'll swap it around because I did this. takže my to otočíme, protože já jsem to Create a udělal. waymark Vytvoříte in a milník vacuum. No ve thread. vákum, není You say tu justify it. procházející příběh a řeknete, Say sure. um, Give a spirit of prophecy quote. ospravedlněte toto. Ano, jistě, dám vám citát ze I'll ducha manipulate the prorockého. quote, Já zmanipuluji ten and I say, citát there's my evidence. a řeknu vám, toto je moje You've got evidence. to be clever enough Takže vy musíte být to dostatečně work out chytrý, that I manipulated the quote abyste dokázali pochopit, že já jsem zmanipuloval ten citát, to justify what I'm teaching. abych ospravedlnil to, co já učím. A to je to, co se děje tady, See, that's nebo what we co se did. stalo tady. To je to, co jsme tu udělali. Manipulate the quote My jsme zmanipulovali ten to create citát, 9/11 as a waymark. abychom vytvořili 9.11 jako Because we didn't milník, create 9/11 protože my jsme nevytvořili as 9.11 a thread. jako, jako téma. Je to tam, stojí to tam jako samo o sobě. Your question. No, her question, Otázka? you had a question. Měla otázku? Donc j'ai compris du coup que les balises sont connectées, Donc, understood that the waymarks are linked together. mais donc ça veut dire que Nerozumím tomu, že jsou milníky propojeny společně, que je ne peux pas justifier, je peux pas faire ligne sur ligne. So that means that if I have a waymark that I cannot justify, I cannot do line upon line. takže to znamená, že pokud nemám milník, který můžu ospravedlnit, tak nemůžeme udělat linii na linii. Můžeš to zkusit? Cut pak- your study down. Mais on va My všichni rozstříháme tvoje studium. ton étude. We can do what we want. On peut faire ce My můžeme dělat, co The real answer chceme, is no. mais la ale ta opravdová odpověď je ne. In yourself, Protože parce que par toi, ve vás, if it doesn't make sense and you can't justify it, you wouldn't say it. si ça n'a pokud pas de- to nedává smysl, pokud to nedokážete ospravedlnit, tak abyste to neřekla. Takže co my děláme je, že There's this constant tension. c'est qu'il y a je tady ten problém tady, je to tady to stále napětí mezi progresí a opakováním. 1 to 7 un asset, 1 is a až theme that 7 goes all the, you can connect a theme that runs all the way through. on peut prendre je téma, které můžeme propojit skrze celou tu linii. et dès que tu Jakmile to Now rozstřihnete, you've got 2 themes. là maintenant tu as tak teďka máte 2 témata. Sorry, you got it's one theme but it's repeated, so you go 1 Takže to to je 3, to 4. jedno téma, ale je to zopakované. Takže jdete 1, 2, 3, 4 a pak stejný příběh je 4, 5, 6, 7. c'est 4, 5, 6, 7. I'm not going 1, 2, 3, 4. Je dis pas Já nedělám 1, 2, 3, 4. I'm not doing this. Já nedělám toto. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, I'm not 7. taking the thread. je ne prends pas le Já neberu to téma a nepřináším to dolů. et je fais ça. A pak dělám I cut the toto. line, I cut the thread. Quand je coupe la Když já rozstřihnu tu linii, tak rozstřihnu to téma. ressemble à ça. Takže to vypadá takto. 2 threads. Il s'agit Máme de deux films. Because it's 2 ty 2 stories. témata. C'est deux histoires. Máme 2 příběhy. Does that make sense? Dává to smysl? If your question is, how do you know where Pokud to vaší cut? otázkou je, jak víme, kde to rozstřihnout, It takes practice. Ça demande de la tak je třeba to trénovat a nebo pozorovat. So I've cut it into 4 dispensations, 2 waymarks in each.
Takže jsem to rozstřihla na 4 epochy, jeden milník na každém, teda 4 milníky na každém. Et Dominique a A bratr Dominik řekla, Those two waymarks in blue il y a 2 balises. jsou tam 2 milníky v modrém. I'm just going to do it this way. Udělám to tímto způsobem. I've just done those two, I've cut them and put one underneath. Právě jsem dělala tyto 2, rozstřihla jsem to a dal jsem to pod to. Jsme s tímto v pořádku. This was A, Takže toto bylo A A. a toto bylo A. Is everybody okay with me drawing it that way or not? Jsme s tímto všichni v pořádku, že to malují tímto způsobem, nebo ne? Someone not. I could have just Někdo done ne? this. Mohla jsem udělat jenom toto, J'aurais pu faire ça, hein. But I've not just done that line. Mais j'ai pas fait ale já ça. jsem jenom neudělal tuto linii. So brother Dominic said, Dominique a Takže dit, bratr Dominik this is the řekl, beginning of the line. c'est le commencement de la to je ligne, začátek té Time at the linie, end. le temps de la fin. čas konce. Do it here. Uděláme to He said tady. this was the increase of Il a knowledge, dit, et ici, On řekl, že toto je zvýšené poznání and he said this was the il a formalization. dit que la a toto byla formalisation. formalizace. And we just call this the end. Et là, on dit A la toto fin. nazveme konec. Everyone okay with that? Všichni s tímto jsou v He gave them pořádku? familiar titles. Il nous a donné des Eh, titres familiers. Dali jsme jim podobné tituly. I think what Sister Corinne said. Time Myslím at si, the že end. sestra Corinne Je pense que řekla c'est Corinne čas qui a dit konce. le temps de la fin, So she said time. parce qu'elle nous a dit Takže dans ona le temps de řekla la fin, il y a le čas. mot temps. Who said that? It was. Il y a Corinne. Kdo to řekl? If you take the history of the priests, Si on prend l'histoire de Takže pokud vezmete linii kněží, this is the first one. voici la première. toto je ta první, 1989, 1989, 1991, 1991, 1996 a 2001. Jsme všichni s tímto v pořádku? So the second one here. La deuxième là Takže to druhý What tady year, Sister Aileen? va bude začínat v jakém roce, sestro Eileen? J'ai pas compris. 2001. 2001. Does anybody not 2001? understand what she did? Est-ce que quelqu'un ne comprend Je pas? tu někdo, kdo nerozumí tomu, co ona udělala? Tu comprends? Tracy? Oui, non, tu comprends pas. Ah, yes, she understand. Ano, rozumí? Qu'est-ce qu'il dit? Ah, she doesn't understand. She's not sure to understand, Agnès. Nerozumí. So- Není si jistá, jestli rozumí. Takže 1989, 1989, 2001. 91, 96, 2001. And then we've got these two blue ones. A pak máme tyto dva modrý. These ones. C'est celle-ci. To jsou tyto. Ano. These two. Ces deux-là. Tyto These dva were the blue ones. C'était les bleus. byly ty modrý. Là, Tyhle dva. And then we've got this black one here. A pak máme tento černý That's tady. that one. c'est celle-ci là. To je 1, 2, tento. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A máme 7. Okay? Ça va? We get to tak this to v line and pořádku? we're going to cut it here. On prend cette Máme ligne, tuto on va la- linii a my to rozstříhneme tady. This waymark Donc cette balise, Takže tento is milník 2001 c'est 2001. je 2001, Comme celle-ci. jako byl tento. because they're both 5. Parce que les deux Protože oni jsou oba, jich je 5. So this Přinesete becomes to pod to, 2001. ça devient takže toto se stane 2001. ça a du sens. Dává to smysl? Everyone okay with that? Tout le monde est d'accord avec ça? Všichni s tím jsou v pohodě? People don't think this is. It doesn't feel intuitive. It doesn't feel correct. Ça ne semble Lidé si nemyslí, nepřipadá to lidem intuitivní, nepřipadá to lidem správné. parce que vous n'avez Protože jamais jste neslyšeli, že by lidé 1989 dělali 1989 a 19. Chce to čas, aby jsme se s tímto seznámili. I did all of that. Toto všechno jsem udělal, make one point. parce que je voulais faire abych poukázal na This jednu pointu. formalization cette formalité. Tato formalizace, we'll call the test. On va l'appeler my to nazveme test. IST. And this is not new. Et A là, tohle ce n'est není pas nic quelque chose de nového. nouveau.
we've been using this concept for a long time. On a utilisé My jsme donc používali ce tento concept koncept dlouhou dobu. You come to this point On arrive à Vy ce přijdete k této pointě and a work begins. et une œuvre comme a práce People začne, begin to understand the work. lidé začnou rozumět té práci Then the work puis l'œuvre. gets delivered in a specific way. L'œuvre est délivrée a pak ta d'une práce façon je dodána doručena určitým způsobem. Je to pořádně zabalené avec clarté. a se And then this srozumitelností. work is this message. Et ensuite, cette A pak œuvre-là, toto c'est ce- dílo je toto The message was given back poselství. here, le message a To été poselství donné, bylo dáno but tady it's zpět, not done with clarity. ce n'a pas ale été ještě to fait. není uděláno People s aren't takovou fully jasností. understanding what you're saying. Les personnes ne Lidé comprennent plně pas nerozumí vraiment tomu, co se tam So říká. you can't hold them accountable. Donc on peut Takže pas nemůžete les vlastně držet By the zodpovědné time za you to. get to here, rendre, mais au moment où on Ale arrive à zatím, formaliser, až se dostanete sem, something happens il y a quelque chose stane qui se se něco, passe. where you give the same message Quand vous donnez donc kde le dáváte même stejné message, and then poselství you say puis vous dites, a pak you don't řeknete, have any excuses. tu n'as plus že nemáte žádné So your výmluvy. excuses are taken away. vos excuses, Takže vaše výmluvy And jsou that's why it's odstraněny. et formalized. c'est la raison A pour proto laquelle le je to message formalizované. Confirmed, you could Ça say. veut dire qu'il est Potvrzené bychom mohli So now the říci. test comes, maintenant le test A takže teď přijde arrive. zkouška and you either pass or fail. Soit vous a buď to réussissez, projdete, anebo ne. You okay with that? vous êtes d'accord avec ça? Jsme s tímto v pořádku? So that's all these second way marks. C'est tout. c'est Takže la to jsou deuxième všechny valise, tyto hein. 1996, milníky. 1996. A v 1986, what was of significance Qu'est-ce qui est ici aussi 1996, in our history? dans notre co histoire? je tam významného v naší historii? Ancien magazine. Magazín I want us to času see we've konce, got time at the end, J'aimerais que vous Nebo voyez que nous časopis. avons le temps de la fin, And we've 96, takže máme čas konce a máme time at the end. temps de la fin en 89. čas konce. Sister Corinne said, Et Corinne a A dit sestra the Corinne řekla, subject que le sujet là že ten předmět est le temps. je čas. MPS. so therefore, Donc par Takže par proto conséquence, là en 96, this is time. c'est le tohle je temps čas aussi. také. Just using the word time. En utilisant A uniquement jenom le používáme to temps. slovo When čas. you go through these way marks, Et quand vous Takže když parcourez procházíme ces skrze valises, tyto you see this milníky, recurring theme. vous voyez ce my vidíme thème récurrent. toto opakující se téma. Agnès, This is Sestra Agnes? 1996. donc là, il s'agit Toto de je Time at the End 1996, magazine. le magazine. a časopis Okay času with all konce. of that I've drawn. Tu es d'accord avec Jsme s tímto všechno v pořádku, s tím, co jsem nakreslil? Ano? Let's come to the second one. Allons donc Pojďme dans k le tomu deuxième. druhému. This was 2001. On est Tohle en bylo 2001. 2001? Oui, Ano? Agnès? Yes. What's this one in blue? Et c'est quoi A co je toto modré? après? This is just memory. C'est juste de la mémoire. To je jenom vzpomínka. If you remember what Est-ce que tu te Sister rappelles Tess has taught. ce que Pokud Tess si a vzpomínáte na to, co náš sestra Tess učila. So while she's thinking, Alors, pendant Takže que- zatímco ona přemýšlí, remember this line. Rappelez-vous cette- pamatujte si 15 tuto way mark. il y linii. a 15 valises. 15 milníků. By now, everyone should have memorized them Et, A teďka všichni už by měli být schopni si because we've been je playing with them for a long memorizovat, time now. parce que on joue avec zapamatovat, protože my si s nima When you hrajeme come už to dlouhou this dobu. history, quand on a Takže když přijdete k této historii, k nám, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 way marks. my máme 13 milníků. And all you need to do Et ce qu'il nous faut faire, A vše, is co memorize musíme 13 dělat, way marks. je c'est juste mémoriser. prostě si zapamatovat 13 Once they're milníků. memorized, Et une fois qu'elles A sont jakmile mémorisées, si je then you can play zapamatujeme, with them, à ce moment-là, vous tak pak pouvez se s nimi jouer můžete hrát observe them. en les a observant. pozorovat je. So unless we've got a working knowledge À moins d'avoir une Takže connaissance pokud nemáme de ce que aspoň tu représentent pracující ces dates, you'll znalost always find it difficult těch to datumů, conceptualize what's going on. tak je vždycky složité konceptualizovat, co se děje. Brother Anthony, Anthony, what's this date? Antony? c'est quoi cette date? Bratr Antony, co je tento datum? 2004. No. 2004.
This one. 2004, ne? Ah non, Tento. pour la formalisation, c'est quoi 2009. No. Ne? Who spoke? Qui a parlé, Michel 2014. No. Je to 2014, ne? Qui parle Rudy Back. Rudy Yeah. Tady vzadu. 2012. 2012. So you just need to remember that. Il faut juste vous Takže si souvenir de ça. to jenom So musíte if it's zapamatovat. 2012, Takže když je to then you ask 2012, yourself, why? tak se sebe Posez la zeptejte, question, proč? pourquoi. My sister, the back. Dorian, Moje sestra vzadu. Why 2012? Dorian? pourquoi Proč 2012? Dorian, pourquoi 2012 Ah, pardon. Okay. Dobrá. While you're thinking, Alors Zatímco que- přemýšlíte, while you're thinking, Sister Anis, Agnès, Se- alors que sestra tu Agnès, réfléchis, can you Agnès, see the steps? est-ce que tu vois les étapes We vidíte ty need to know the kroky? dates. Il nous faut savoir les Musíme dates. znát And then data. when we've cut the line, we say, well, why is that? Et quand on coupe la A ligne, pak, když jsme rozstřelili tu linii, tak se ptáme, proč. pourquoi elles sont connectées Proč je to tak? Proč Now jsou we're going to find out what the spojeny? connection is. Et là, on va Takže teďka my découvrir přijdeme quelle na est to, la proč jsou Before we propojené. do that, Mais avant de faire ça, A než we have to to know the uděláme, characteristic of it. tak musíme znát ty charakteristiky toho. I rubbed it out. Já jsem to smazal. This was test. Tohle byl test. là, c'est le test. You agree with that? Souhlasíte s tím? Can you conceptualize my explanation of why it's a test? Est-ce que tu peux Dokážete conceptualiser konceptualizovat moje vysvětlení, proč to je test? Il s'agit d'un test. Something happens. Il y a quelque chose qui Něco se passe. stane, The information I was giving you before, Les informations že ta que je informace, suis- kterou que jsem je vám te dával donnais předtím, auparavant, where you keep on making excuses, quand tu když continuais lidé à se stále donner vymlouvají, des excuses, don't fully understand what's going on. tu ne comprenais pas a vraiment nechápají ce qui était en train úplně, de se co se passer. děje. Now I say, Maintenant, je A teď dis, já let me říkám, explain it clearly. laisse-moi te vysvětlím vám to l'expliquer jasně. clairement. Something happens. Il y a quelque chose Něco qui se Now done děje. with clarity. maintenant c'est fait avec A teď And now I'm um, going to say to you, je to uděláno srozumitelně what's a your teď vám excuse řeknu, now? quel est donc ton jaká je excuse? vaše You výmluva have to teď. admit Et il te faut Ty musíš you don't přiznat, have an excuse. že nemáš žádnou And now výmluvu. the test Et comes. maintenant, A teď přijde So I've been zkouška. testing you from back here. parce qu'il y a quelque Protože chose já už tě testuju odsud, You keep on making excuses. mais tu ale ty continues à- stále à máš výmluvy. And now you can't. Et maintenant, là, Ale il te- teďka už nemůžeš mít So žádnou. I'm taking all your excuses away. Donc, je- Takže já vlastně odebírám všechny tvoje výmluvy pryč. So what's Odebírám. 2012? Alors, c'est quoi Takže co 2012? A test. Donc, c'est un test. Carries Zkouška. all the properties. Il a toutes les A caractéristiques, les propriétés. nese všechny ty vlastnosti. Dorian? Okay, so I think it's in link with the 2520. The message is in link with the 126 and 151. Jaké je to poselství So ke she's given a lot of 126 a information. 151? T'as fini, Dorian? Skončila So I jsi? want to simplify it with one word. Alors, elle nous a Dala donné jste beaucoup spousty informací, d'informations, chci, abyste to mais je veux que ça zjednodušila a řekla nám to jedním slovem. Formalization. Formalizace? Time. Čas? Time. Temps. Čas. The waymark is the formalization. La balise, Ten milník je en fait, c'est la formalizace. formalisation. Now you're being tested Maintenant, tu A es teď testé jste on what testováni issue. sur quel na, sujet? na jakou On time. věc? Sur le temps. Na čas. And as you say, Et comme tu l'as A jak dit, hein, jste řekla? the test on time is connected to the 2520. le test sur Ten le test temps, nebo il y a na čas je spojen s 2520. Two symbols. Tu nous as donné Dal deux jsi nám dva symboles. symboly. 126, 151. 126, 1, 151. un, 5, Some of us may or may not understand all that she said. Alors peut-être qu'il y a des Někteří z personnes nás qui ne možná comprennent rozumí pas anebo ce qu'elle a dit. nerozumí všemu, That's co not bylo important to the řečeno, point I wanted to Ce make. n'est pas co important pour řekla, le point ale que to je není voulais důležité faire. teďka k tomu, co jsem chtěl 2012 is říci. a test on time. Mais 2012, Ale rok c'est le 2012 je test du temps. zkouškou And if we času, understood Et si nous comprenons ale kdybychom what we rozuměli understand today, ce que nous tomu, comprenons, čemu rozumíme we dnes, would not have done so badly then. nous n'aurons pas Nevedli bychom si fait, tehdy tant, tak špatně. nous n'aurons pas agi aussi d'une mauvaise façon. If we had known how to use Miller's rules properly, kdybychom věděli, jak správně používat pravidla, Millerova pravidla, not in this academic way, Mais pas d'une façon ne tímto académique, akademickým but in a způsobem, pragmatic way, mais d'une façon pragmatique. ale we could have pragmatickým done what způsobem, Sister Corinne did
a long time ago. Nous aurions pu Mohli faire ce jsme que udělat to, Corinne co a udělala fait, sestra Corinne už dávno. Time at the end. le temps de la Čas fin. konce. Just take the word time. Vous prenez juste Stačí le vzít mot to temps slovo čas Say that's what's important. en disant, ben, a říct c'est si, ce že to je mot-là qui est důležité. important. Then you would have noticed Puis vous A pak aurez byste si noté- všimli, if you connected threads through a story, kdybyste propojili nitky tím příběhem, passer le fil dans les histoires. what we did here. Ce que to, nous co jsme avons udělali fait là, tady, Edson, Edson, we know it's Edson. Edson, we have history. nous savons My qu'il víme, s'agit že je to d'Edson Edson, máme en historii. 44, on a l'histoire. Edson, Mais en 56, il y a Víme, Edson we aussi. know it's Edson, it has history. Parce que il y a Edson, encore víme, un že je to récit à Edson, ce máme niveau. historii. Une fois qu'on fait cela, Jakmile to Then you have to uděláte, ask, après vous tak pak se posez musíte la zeptat, question, where is Edson here? où se trouve kde je Edson dans tady? cette histoire entre 50 et 63. What you have to do Ce qu'il vous faut faire, is either Co go musíte into udělat? history c'est d'aller dans l'histoire Je buď jít do historie, or develop a philosophical, logical argument. et de développer nebo vypracovat un filozofický, argument, logický un argument. philosophique. Because we know this is Laodicea, Parce que nous Protože savons my víme, que že tohle je c'est Laodicea. Laodicée. then ask, Donc après, Pak se posez zeptejte, what's Hiram Edson got to do with Laodicea? la question, co má Hiram Edson společného s Laodiceou. And you should be able to develop a story. A vy byste měli být schopni vytvořit příběh. A jakmile to And uděláte, it's easy to do 63. pak je jednoduché udělat 63. You've got Hiram all the way through. A máte Hirama až do the konce. question is, Takže otázka zní, what seems so easy now, co se teď zdá people tak who are brand snadné new in the movement, lidem, kteří jsou v hnutí úplně noví, why could experienced teachers not see the following? proč by zkušení učitelé nemohli vidět to následující? Time at the end, Doba konce? time at the end. Doba Why konce. did we not see that? Proč jsme to neviděli? We had all the rules. Měli jsme všechna We pravidla, don't have anything new today, nemáme nic nového but we dnes, seemed blind ale zdálo se, že jsme slepí to something that is so obvious. s předmětem, který je tak Time jasný. at the end at two places. Čas konce na 2 místech. We did that today. Kdybychom to dnes We udělali spoke about treasures. a mluvili jsme o pokladech, That's like free. to je jako Sit on the zadarmo. surface to be picked up. Sedět na povrchu a jenom to vyzvedávat. 7, 8, 9 years ago, 7, 8, 9 let, před 7, 8, 9 lety, probably even less. možná i méně, That was a deep hidden truth. to byla hluboce skrytá pravda. Deep hidden. Hluboce skrytá. See that time at the end and time at the end are at two places. Abychom viděli, že čas konce a čas konce, že je to na 2 místech. To me it almost seems funny now Mně to připadá skoro legrační teď, that experienced clever people could miss that. že zažití, chytří lidé, učitelé to mohli přehlédnout. And now people who are new in the movement only a few weeks or months, they can see it easily. A teď lidé, kteří jsou v hnutí noví, jako pár týdnů nebo měsíců, to mohou snadno vidět. It shows you what God is doing to us. Ukazuje vám to, co s námi Bůh dělá. So I brought that example up for a number of purposes. Takže jsem ukázal tento příklad z několika Firstly, to důvodů. confirm what Sister Corinne is doing. Především proto, abych potvrdil to, co dělá sestra Using Corinne, Miller's rules properly. používání Millerových pravidel pořádně, pragmaticky, Not like a bigot, ne jako fanatik, memorizing the rule prostě si zapamatovat pravidlo and having no idea how to use it. a nemá ponětí, jak ho používat. She uses it correctly. A ona ho používá správně. And what I wanted us to see, A co jsem chtěla, abychom viděli, here, že one tady dispensation into 4 dispensations, jedna epocha je na 4 dny epochy. the test has been using the same rule, Sestra Tess používá stejné pravidlo. but she slips it in and you perhaps don't even see it. A ona ho podstrčí a vy to možná ani nevíte. Ona vám neřekne, já používám pravidlo 1, abych vám to ukázala.
But now you can see Mais maintenant, Ale vous teď pouvez vidíte, že voir každý z těch that each one vejmáků, of these milníků, waymarks, que chacune či de každý ces z těch balises, milníků, when we say it's time, quand nous disons que když c'est le říkáme, temps, že je to which you čas, already knew, c'est déjà což sur jsme le věděli, tableau déjà. this is rule number 1 that's being employed. Là, en fait, to je c'est pravidlo la číslo règle 1, numéro 1 které qui est employée. bylo And some of those waymarks použito. don't say time. Et certaines A de ces některé z balises těchto ne milníků disent pas neříkají temps. čas. When you use rule 1, Quand on utilise Když la règle používáte numéro pravidlo 1, 1, it's not just a word, ce n'est pas není to uniquement jen le slovo, it's an idea. c'est l'idée. je to The idea may nápad, not even myšlenka. be there in what you're reading. Et l'idée, A ta myšlenka tam ani nemusí být v tom, co čtete. It becomes much harder Ça devient beaucoup plus difficile Je to mnohem to be able těžší to work in that realm, umět pracovat v této travailler sféře, dans ce domaine. in the realm of concepts and Dans- ideas. dans v oblasti ce domaine de pojmů a concept myšlenek. d'idées. And that's where we need to be today. Et c'est A tam là, bychom dnes měli où být. il nous faut être aujourd'hui. Easy for the new people, hard for the Snadné old pro ones. nové C'est lidi, facile pour les těžké pro nouvelles ty personnes staré. et difficile pour les anciens. Any questions? Est-ce que Nějaké otázky? Agnès. dit que You said that. il y a un temps de la fin Říkal jsi, že en 1989 et en 87. So you said that there was a time of the end in 89 and 96. říkal jsi, že byl čas konce v 89 a v 96. But if we are doing what you are saying, we find it everywhere, in fact. Let me Ale clarify. když děláme to, co říkáš, tak to najdeme všude. Dovol mi, abych to upřesnil. Tohle není čas My konce, mistake. C'est mon erreur. je to moje I chyba. assumed too much. Donc A předpokládal jsem příliš moc. J'affirme trop de choses. In 1996, En 1996, 1996 le message, to poselství, developing before le message qui a které été se předtím développé rozvíjelo, becomes formalized, devient se formalizuje. and it gets formalized in a magazine, a booklet. Et il a été A formalizuje se v tom magazínu nebo v tom časopise. And you could have called that booklet anything you wanted to. Et on aurait pu A appeler ce tu magazine, brožuru jste mohli de la nazvat façon jakkoliv. The 144,000 magazine. Le magazine des 144 Časopis 144 Messages, the 000. everlasting gospel. Poselství, věčné evangelium. But they didn't. Mais ils n'ont pas Ale oni to All the neudělali. magazine, Ils ont nommé Nazvali ten ce časopis magazine, the time of the end. ils l'ont Čas intitulé konce. Le temps de la fin. Why? Pourquoi? Why Proč? would they do that? Pourquoi ils ont Proč by to dělali? Why would they call it the time of the end? Pourquoi Proč ils by to ont appelé nazývali le temps čas de la konce? fin? Why not call it the coming Sunday law? Pourquoi ils n'ont Proč by pas to nenazvali appelé příchodem la nedělního loi du dimanche zákona? qui arrive? Nebo příchod nedělního zákona? Vous avez lu le Četli jste magazine? tu What's the story brožuru? about? O čem je ten příběh? Certainly not about the time of the end. Určitě ne o době konce. The story is about the Sunday law that's coming. Ten příběh je o nedělním zákonu, který přichází. If it was me, Kdybych to byl já, I would have said, let's call the magazine the close of probation řekl bych, pojďme časopis nazvat závěr or the Sunday law, zkušební doby, anebo nedělní zákon. where the focus is. Něco, kde je jakoby Do zaměření. something different Autor se rozhodl udělat něco jiného and decided to call the title a rozhodl se in dát connection to název the beginning of the story, se souvislostí na začátku toho příběhu, the end where you're headed. ne s koncem, kam směřujete. I don't question it. Nespochybňují So to. when I got time at the end, Takže když mám čas konce, I'm not saying that is the time of the end. já neříkám, že je to ten čas I'm konce. saying Říkám, choice of a title výběr názvu helps us to turn it into a symbol, nám pomáhá to proměnit v symbol and the symbol I want to pick up is time. a symbol, který chci vyzvednout, je čas. So we have to Takže- ask ourselves, is it coincidental? Takže se musíme ptát, je to náhoda? So recently, Takže nedávno, and I assume it's Sister Testa did this because I didn't hear it before, a myslím si, že sestra Testo udělala, protože jsem to when předtím we started talking about nedělal. 2012, Když jsme začali mluvit o roce 2012 test on time, a uvědomili jsme si, že je to zkouška času,
Then you notice Ensuite, vous Pak jste avez si všimli, this was called the time of the end. que là, že ça tohle bylo nazváno The same thing čas as konce. Corinne did. Elle a fait la même chose Takže to que stejné, co Corinne Corinne a fait. udělala. Picked up a magazine that's called the time of the end. Elle a pris un Vzala magazine qui časopis, s'appelle který Le se Temps de la nazývá fin. Čas Did konce. not create that waymark and say, oh, that's the time of the end. Elle n'a Ona pas fait cette nevytvořila ten milník a neřekla, tohle je čas konce. That was my mistake. Takže to byla moje When I chyba. put that here, Quand j'ai mis Když Temps jsem de to la dal fin, sem, I assumed that we all knew it was the title of a magazine. já jsem myslel, že všichni víme, že je to titul toho magazínu. With that clarification, Avec cette clarification, Je toto upřesnění, dává to smysl? Sister Agnès, yes? Okay. Agnes? Ano? Sister Melissa. Ano. Mélissa, Sestra Melissa? J'ai toujours pas compris pourquoi en fait 1798. Pourquoi 1798 c'est juste avec le nom de la balise qu'on dit que qu'elle appartient en fait que c'est le temps en fait. Okay, I still not understand why we say 1798. It's a waymark in link with time. Your Okay. first- Stále tomu nerozumím, proč jsme řekli We'll deal with 1798, že je to... But I want to say, Mais je veux dire, Dobrá, my s tím to budeme zacházet, you ale do chci říci, understand Sister Corinne's argument that it has the word time in chápete it. mais tu comprends argument sestry l'argumentation Corinne, de, že v Corinne, tom que je dans cette ten balise qui čas, s'appelle le temps de jméno la toho fin, le času. mot temps s'y trouve. And I'm guessing you're saying Et je devine que tu A as entendu hádám, že říkáte something like this. quelque chose comme cela. něco takového to. What kind of argument is that? Quel type d'argument? Co je to za argument? Just from the word time. Juste à partir Jen du z toho mot slova temps. čas. C'est faible. Perhaps To je even a slabý. silly C'est argument. peut-être que c'est un Možná i argument, hloupý je- argument. I don't know if that's what you're thinking, but I'm guessing. Je ne sais pas si Nevím, c'est jestli je to ça to, qu'on co se myslíš, dit. ale Seems a jenom bit hádám. foolish. Parce que ça semble être Zdá se mi to trochu, But this zdá se movement to is trochu foolish. hloupé. Zdá se to trochu hloupé. Ale toto hnutí je trochu hloupé, Parce que protože my hloupě následujeme pravidla. Blindly following them. nous Slepě suivons, následujeme je. des règles avec Ok, bon, nous suivons aveuglement des règles. Ok. Good. Bien. The rule says La règle dit Pravidlo říká, every word has importance. tous les mots každé slovo ont má leur význam, importance. důležitost. So we say, well, time must be important. Donc nous disons, ben, Tak dans ce říkáme, cas-là, čas le musí temps být est důležitý. important. We turn it into a symbol. Nous prenons My le mot to temps otočíme pour le jak v changer en un symbol. symbole. We don't take it contextually in the sentence. Nous ne le Nebereme to prenons pas d'un kontextuálně point de vue ve větě. contextuel dans sa phrase. And people who are not familiar Et les personnes qui Lidé, sont, kteří pas nejsou familières obeznámeni with thinking this way à réfléchir s myšlením de cette tímto façon, think způsobem, it's crazy. pense que c'est fou. si myslí, že je to šílené. Ça, ok, je le comprends. A já to We haven't chápu. finished the argument. Nous n'avons pas encore Takže fini jsme le- nedokončili ten argument. Anthony, Bratře Antony, t'as levé měl la jsi main? ruku nahoře. C'était quasiment la même chose que Mélissa. Same question. La même question. Stejná otázka jako Melissa. Michelle. Michel. Michelle, sestra Michelle. Du temps de la fin 1996, Okay, when we are talking about the time of the end in 1996, ce n'est pas une valise. Když se bavíme o době konce v it's not a 1996, remark like 1989, but it's a concept. Is it correct? Yeah, all we're picking up Ce que nous není to prenons, poznámka jako is the 1980, formalization. ale je to c'est qu'il s'agit de la 89, ale je to pojem. Formalization Je to equals jediné, co, text. La formalisation égale le jedině, texte. co máme, je formalizace, je to formalizace, formalizace se rovná test. A co je to test? What you see Ce que tu vois. A co inbuilt vidíte, into the title Alors, zabudováno v dans- názvu, inscrit dans le temps, is the subject of time. c'est le sujet je to du téma času. Pardon, j'ai dit quoi? Ok, ce qui est dans le titre, on trouve le temps. So you get the title and you get the subject of time. Donc tu prends le titre. Takže vy et máte dans le ten titre, titul tu as le a z sujet toho du dostanete problem ten, is- to téma času. Ale problémem je, že když žijete tady And you're in 1997, temps. Et que tu a es jste en v 1997, magazine's out and you're reading it. 97, le magazine que tu entends. magazín je venku a You vy ho don't even čtete, realize you're being tested on time. Tu ne réalises vy si ani même pas neuvědomujete, que tu že es jste testé zkoušený sur z la času. question du temps. You have no awareness of it, Tu n'as Vůbec aucune si to conscience neuvědomujete. de cela. which is why they can't make the connections. C'est la raison pour laquelle il n'est A pas proto si to possible de faire la nedokážou connexion. spojit. Problem is, Le problème, c'est que A problém we je, need to understand
our own lives, že my musíme pochopit svůj vlastní life of život, the priests, la vie des život prêtres, kněží, in many different ways. mais de façon mnoho různými différente, způsoby. de plusieurs façons différentes. If you start thinking literally, Et si tu Když commences začneš à myslet penser de façon doslova, littérale, it becomes difficult. cela va začne to devenir být těžké. difficile. When you start thinking that it's a parable, Et quand Když tu začnete commences à přemýšlet réfléchir qu'il s'agit o tom, že je to d'une parabole, podobenství, it begins to make sense. ça commence začne to à dávat avoir du smysl. sens. In 96, En V roce 96 you can't conceptualize that you're being tested on time. tu ne peux pas, my si nemůžeme conceptualiser představit, que tu že es en jsme train de zkoušeni na tester sur le čas. temps. It takes us Cela nous a Trvá pris- nám to until 2018 ça nous a až do roku permis de- 2018. On a compris cela en 2018. for us to look back Quand on a Abychom se regardé en premier en podívali arrière, zpět and say, et puis nous a avons řekli, dit, that was time. mais en fait, compte, to byl c'était le čas. temps. Because that was time, and we know that was time. Parce que là, il Protože to s'agissait byl du čas a my temps de- víme, là že to byl aussi. čas. In 2018, we're predicting time. Et en 18 A v roce 2018 předpovídáme čas. So they develop a story that says that was to do with time. Et là, nous A avons oni développé rozvíjejí l'histoire en příběh, disant, který ça doit říká, traiter že du to temps. In the year itself, bylo you don't know dočinění that. něco dočinění Mais, s dans časem. l'année, en A v samotném elle-même, roce quand tu y es, tu ne jsme to sais pas nevěděli. ça. C'est bon? Everybody okay? Est-ce que tout le monde Všichni est v OK? pohodě? The reason why I'm laboring this point is because this issue is important. La raison pour Důvod, laquelle proč pracuji s je tímto présente bodem, je, cela, že c'est tato parce que otázka je c'est un důležitá. point très important. Because this model is going to be used Parce que ce modèle Protože sera tento model bude utilisé použit to challenge our thinking. pour, ke challenger pochybňování notre našeho pensée. myšlení. Is the test that Christ had, Est-ce que le test Je to que zkouška, Christ a kterou eu, měl not Kristus? Christ the man, Christ the dispensation? non pas Christ, Ne l'homme, mais Kristus la jako člověk, dispensation de Kristus Christ. Is that the v same této test that epoše. the Millerites had? Est-ce le même Je to test stejná que zkouška, Millery? kterou Michael. měli The Millerovi. same test. Est-ce le même Bratr test? Michal, je to stejná zkouška? Est-ce que le test dans la dispensation de Christ a été le même que celle de la dispensation des Millérites? Est-ce le même test? He struggles to answer the question Il, Těžko se mu na tu otázku odpovídá, because he's struggling with Isaiah 46. Parce que il, protože má problém s Izajášem 46. It's hard to give a definitive answer. Il est difficile Je těžké de dát donner une jednoznačnou réponse odpověď. définitive. Simple answer. Une réponse Jednoduchá odpověď No, c'est non. je ne. they're different tests. Ce sont Jsou to des různé tests zkoušky. différents. These are Jews. Ce sont des Tohle jsou Juifs. Židé, These are Protestants. Et les Millérites, ce toto sont jsou des protestanti. This is the former rain, the latter rain. It's all different. Là, dans les Tohle je ranní déšť, tohle je pozdní déšť, je to všechno jiné. L'arrière-saison, c'est des histoires différentes. Progression is different, La progression Postup je est différente, jiný, but it has similar characteristics. mais elle a ale má to elle-même des podobné charakteristiky. Repeat and enlarge. La répétition et l'élargissement. Opakování a Over and over zvětšování. again, you're going to be confronted with this dichotomy between progression and repeat. Et encore et Stále encore, dokola budete s tímto confronté à ces konfrontováni. dichotomies de répétition A et s tím- élargissement. When we looked, S tím mezi postupem a opakováním. Lorsque nous regardons à la Když se podíváme we saw we need na to approach déšť. things with these 5 different, I don't know what to call it, approaches or observations or 5. rules. 4 or 5. nous faut regarder, Musíme se k nous věcem faut přistupovat réfléchir s těmi avec těmi ces, různými quatre ou cinq, přístupy nebo postřehy nebo The pravidly. last one is Et la dernière, c'est the end A posledním je looks konec. different to the beginning. la fin. Vypadá elle est jinak différente, než semble différente začátek. du commencement. The spiritual Le spirituel To duchovní never the same as the literal. n'est Never. nikdy není jamais stejný pareil jako to au, doslovný. littéral, Nikdy. jamais. That's progression. Parce que c'est de la To je progression. progrese. Because you've been trained to say that it's always the Mais same, tu as été, Protože vy jste à dire que vycvičený ça- říkat, že je to c'est vždy toujours la stejné, même chose, which is repeat and enlarge. qui est donc což je répétition opakování et a élargissement. zvětšování. Everyone okay with that? Všichni jsou s tímto v pohodě? Repeat They're the and same, enlarge. repeat and enlarge. They're never the same progression. Alors, quand Jsou ils stejné sont opakování a identiques, il zvětšování, s'agit de la nikdy nejsou répétition et stejné, je to l'élargissement. progrese. Quand ils ne sont pas identiques, c'est de la progression. If you're okay with that, Si vous êtes Pokud d'accord jste avec v ça. pohodě s tímto, En
comprenant ce que tu es en train de dire là maintenant, je ne vois pas comment couper la ligne. Cut the line any way you want to. Tu coupes la ligne où tu veux. Střihněte si, nastříhejte tu linii, kde chcete. A když to nebude správně, tak jste udělali chybu. Donc tu la Dejte to znova dokupy a nastříhejte to jinak. What we have to do ce que nous devons Co musíme is dělat, not cut lines for ourselves, ce n'est pas particularly. de couper la je ligne. stříhat, my nemusíme stříhat linie Just pro get someone sebe. else to do the dirty work. Vous laissez quelqu'un faire Nebo my sami můžete nechat někoho jiného udělat tuto práci, špinavou práci, a pak je můžete kritizovat. It's easy. C'est facile. Je to Let someone jednoduché. else cut the line. Laissez quelqu'un couper Nechte la někoho jiného, ať Critique tu what they did. linii nastříhá a pak ho můžete kritizovat za Easier to, to co criticize udělal. someone than do something yourself. C'est facile de Je critiquer snadší quelqu'un kritizovat někoho, než to udělat sami. So Sister Tess can do all the dirty work and cut the line Takže up. Donc, sestra Tess může udělat všechnu tu špinavou práci a nastříhat tu linii. Nous, on critique. You don't have to do it. Mais vous, Ty vous to n'avez nemusíš pas besoin dělat. de le faire. All you have to do Ou ce que- tout ce que Co vous ty avez musíš à faire, dělat? is critique what she's done. c'est critiquer Je ce qu'elle a kritizovat, fait. co And if it udělala. sounds reasonable, Et si cela A jestli to semble zní raisonnable, rozumně, she cut it correctly. vous lui dites, eh ben, on tak sait říká, qu'il že a to bien nastříhala správně. Donc If you comment don't je sais understand what, comment Jak je sais vím, si jestli elle to a nastříhala správně, you pokud tomu understand how to nerozumím? use scissors. Parce que tu comprends pas quoi. Nerozumíš tu sais comment couper, čemu, utiliser des protože What you don't ciseaux. understand Ce que tu ne comprends pas. rozumíš tomu, jak se používají nůžky, čemu nerozumíš je, kde to nastříhat. Takže ona říká, já je nastříhala here, Ici, here, tady, ici, tady here. et ici. a tady. You say, why did you do that? Et tu lui A ty poses la říkáš, question, proč jsi to udělala? She explains. et après, elle- Takže ona to And you vysvětlila. don't ask yourself, is the explanation Nebo vysvětlí. reasonable? et après, A ty il se faut musíš poser la zeptat, question, je to est-ce que vysvětlení l'explication rozumné? est bonne ou pas, est raisonnable. It is that simple. C'est Je to aussi tak simple. jednoduché. Perhaps. Peut-être. Možná. Brother Dominic. Bratr Dominik. Because you have to have both ideas at the same Protože time. Donc, il nous máš faut obě jongler avec nápady, deux obě idées myšlenky en même temps. najednou. Donc, elle comprend Oba toujours pas nápady. comment elle coupe, parce qu'après on a dit que c'est de la progression et la progression ne ressemble pas à du repeat and enlarge. This here Répétissez Tohle tady l'instant. Là, is a Laodicean Adventist, il s'agit là de jsou progression d'un laudicejský adventisté. laodicéen. and this here Et la répétition A tady et to tady l'élargissement, là, is this movement. c'est ce je tohle In hnutí. Ephesians. Éphésien, Ephesians. Éphésien, si tu veux. Ephesus comes from Ephesians, doesn't it? Donc, Or Ephesians comes from Efesis Ephesus. přichází z Donc, Ephesian. Je to tak? vient d'Éphèse, n'est-ce pas? Is that right? C'est d'accord? Oui, Souhlasíme s tím? Je to Agree with On správně? est d'accord avec Do we ça. agree with the Souhlasíte s Church tím? of Ephesus? Est-ce qu'on est Souhlasíme d'accord que nous, s církví sommes l'église Efesu? d'Éphèse? Sister Manuel, you agree with that? Manuela, tu es d'accord avec ça? Souhlasíte s tím, Everyone agree with that? sestro Tout le monde est Manuela? d'accord avec ça? Všichni s tím souhlasí? A random point. Un point au hasard. Seeing as you brought Úplně it up. Où? Seeing as you brought this up. Jusqu'à ce que vous avez pointa relevé úplně ça. rozdílná. Laodicea. Laodicée, They Laudica, just think the end il pense oni si simplement has got myslí, nothing že to do with the konec beginning. n'a rien à voir nemá avec co le dělat s tím commencement. You don't know začátkem. what the end of the world's going to look like. Donc vous ne Takže savez ty même nevíš, pas jak à quoi začátek ressemblera světa la bude fin du monde. vypadat. Yeah? Oui, We say Je to tak? My the end říkáme, of the world's going to look like Islam. la fin du monde konec světa ressemblera bude donc à l'islam. vypadat jako Why? islám. Pourquoi? Proč? Why? Why is it going to look like Islam? Pourquoi ça Proč bude ressemblera vypadat jako comme, islám? à l'islam? You answer that. Toi, réponds à cela. Ty odpověz na toto? Renil. The third why is it Islam? Le Třetí troisième běda, malheur, pourquoi proč je c'est to l'islam? islám? Islam. Islam, la fin. Islám. Why is it Islam? Proč je to islám? Because the beginning was Islam. Parce que la fin sera l'islam. Protože parce ten que le začátek byl commencement- islám. Adventists don't say that. Mais l'adventisme, Adventisté to They neříkají. Ah, say this was wrong, il dit ça, c'est Oni quelque říkají, chose. tohle bylo which means you špatně, don't have a history, Donc ça veut dire que což tu n'as pas znamená, d'histoire. vy nemáte historii, future. Donc ça veut dire que tu což znamená, že nevíte budoucnost. Typical Adventist, Là, c'est Typický les adventista. Laodicean thinking. Donc la pensée Laodicejské laodicéenne, You myšlení. destroy the past, tu détruis le Ničíte passé, you minulost, don't have a future. tu n'as nemáte pas de budoucnost. Sister Anis? No. Sestra Sister Anis? Tracy? futur. Non, non, très Ne? bien. Sestra Tracy? Why is higher medicine Laodicean?
Pourquoi Hiram Edson Proč je est Hiram Laodicée? Edson Laodiceje, What did he do? laodicejský? Qu'est-ce qu'il a fait pour être Co Laodicée? udělal? Hiram Edson. Just repeat what I said about 30 seconds ago. Répète juste ce qu'on... Jenom zopakujte, co jsem řekl před pár What makes him vteřinami. Laodicean? Qu'est-ce qui fait de lui Co ho Laodicée? dělá laodicejským? Sister Aileen, Aline, Sestra Alin? Sister Melissa. Melissa, Sestra Melissa? Le passé, enfin, il ne regarde pas le passé. il dit donne-nous que ce passe. What past? Quel passe? Nedívá se na minulost? Jakou minulost? It's on the board. C'est au tableau. Je to na tabuli. He destroyed Miller's line. Il détruit la On ligne de zničil Miller. Millerovu Big X. linii. Là, c'est un X. Là. Velký X. Destroy your past. Si tu détruis ton passé, Pokud You don't have a future. zrušíte vaši minulost, tak nemáte That's the budoucnost. problem with et Adventists. ça c'est le A to je problém s adventisty. Laodicean condition. La condition Laodicejský You stav. okay with that? Est-ce que nous sommes d'accord avec ça? Jsme s tím v pohodě? My sister? Renilde, My We sestra? say, nous disons, we believe, říkáme- we accept that. It's good. nous croyons en ça. My tomu věříme, We akceptujeme to, also say, Nous disons to je všechno dobrý, ale my také říkáme, islam dans le passé, islám v minulosti, islám v budoucnosti. it's that simple. aussi ça. Je to tak Both jednoduché. together. On le combine, on les Když to spojíte společně oba, They come under judgment. laodicejští přijdou pod soud. We're Ephesus. Nous, nous sommes My jsme I want to ask you Efezus. a random question. J'aimerais vous Chci poser se tě une zeptat question. na náhodnou otázku. Brother Eric. Eric B. Bratr Erik, The Ephesians. Les Éphésiens, Ephesus. Efesští, Efesus, quel est donc leur co je jejich velkým problémem? Literal history. les Doslovná historie, New literální Testament. historie. What's their big Nový problem? zákon. Co je jejich velkým problémem? Combien de fois ils n'ont pas croient pas donc dans ce que Christ leur a dit. They don't believe in what Christ tells them. Nevěří v to, co jim Kristus No, řekl? it's some Ne. much more specific. Non, c'est vraiment Je to un point něco très o hodně particulier. konkrétnějšího. Anyone? Put your hand. Quelqu'un, Kdokoliv. they forget the first love. No. Zapomněli první zákon? Ne. No, you're going to the Revelation. Toi, tu vas dans Literal. tu vas dans Vy jdete do zjevení, You know the doslovní. New Testament Il stories. te faut comprendre les Musíte histoires, znát il faut connaître les histoires svoje de l'Ancien- novozákonní du Nouveau příběhy. Got a big problem. Testament. Ils ont un gros problème. Máte velký problém. Mají velký problém. I've tried Brother Michael. Bon, je vais essayer Zkusím avec bratra Michael. Who do the Michaela. Ephesians love? Qui aime Koho qui est-ce que milují les Efezané? Éphésiens aiment? Ça se dit? Ouais. Leur amour est porté vers qui? So you have to be more precise. In the story of Musíte být Acts of the přesnější. Apostles, Dans l'histoire příběhu des- skutků des apoštolů. actes, who do those Ephesians love? les Éphésiens, Koho ty ils aiment Efezišti milují? the leadership, the Vedení. world. Svět? Much more specific. Non, c'est très Mnohem spécifique. konkrétnější. Sister Diane. Lisa. Sestra Lisa? Diana. Who said? Michel, Diana. Diana of the Ephesians. Diana La- z Diane, Efesu. La déesse Diane des Éphésiens. Do you remember? You remember? Ona si pamatuje. They've got a huge problem with Diana. Ils ont un Mají grand s problème Dianou avec velký Diane. problém. What is the issue about Diana, sister? C'est, Michel. O co jde v Michel, příběhu c'est quoi le Diany? problème avec Sestra la déesse Diane? Michel. Elle dit que c'est la femme, Give us a simple answer. Donne-nous une réponse. Dejte nám simple. jednoduchou odpověď. que c'est la femme qui est à l'origine de l'homme. She says that it's the woman who is at the origin of the man. We'll go with that. Říká, že je to On žena. part avec ça. Ephesians have a problem with women. Les Éphésiens ont un problème avec Efezišti les mají femmes. problém se ženami. So, do you think Est-ce que tu penses people who believe in repeat and enlarge que les personnes Takže qui myslíte croient dans la si, že mission lidé, co et věří v l'élargissement opakování a will have a zvětšování, problem auront un my problème máme problém with Diana? avec Diane? s Dianou? Your answer would be Et ta réponse sera Vaše odpověď by byla, sestro Šimej? yes. oui. Ano, They have a problem. Oui, ils ont un problème. mají problém. It's a random point. C'est un point au hasard. Je to oddělená So, pointa, Let's just finish this bit off. náhodná pointa. Alors, finissons. Takže pojďme toto dokončit. The time of the end, Le temps de la fin, Čas konce, 1798. 1798.
There's a message that's coming. Il y a un message qui arrive. Je tu poselství, čas konce, je tu poselství, které přichází. Et c'est le message A je de to poselství o 2300 dnech a že přichází ke svému Et naplnění. les millérites, A milerité, Because they're what church? parce qu'ils sont quelle protože église, jsou les millérites? jaká církev? Ce fifth. Fifth, Sardis. Ils sont Pátá, They're Sardis, dead. Ils sont morts. oni jsou They make a mrtví, mistake. Ils ont commis une dělají erreur. chyby. What do? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Co They udělali? drag heaven to earth. Ils ont tiré le Stahují ciel nebe na sur zem. la terre, ils l'ont mis sur la terre. Typical Laodicean behavior. Typické laodicejské chování. Typique. And they mess up their message. Et après, ils A ont pokazí svou zprávu. volé leur message, ils ont détruit leur message. But they get something correct. Mais ils ont eu quelque chose Ale de něco jim vyjde juste. správně. They get 8:14 Ils ont pris Dostanou 8-14 and it gets 814 unlocked et il a été a odemkne se to. déverrouillé, hein. because they make a prediction. Parce qu'ils ont protože fait une udělají prédiction. předpověď. They say Ils ont dit Řeknou, hour l'heure of Hodina the judgment de son jugement soudům is come. est venue. přišla. How do you know it's come? Comment vous savez qu'il Jak est, víte, že qu'il est přišla? venu? What's the modern way of saying it? Quelle est, Jak se la tomu říká façon moderně? moderne de le dire? If I say the hour of the judgment is come, Si je dis Když que řeknu, l'heure de hodina son soudu jugement přišla, est venue, we'd say nous dirons My bychom d'une façon řekli, moderne, the time of the judgment is nous come. dirons que le hodina temps du jugement soudu est arrivé. přišla. How do you know? Mais comment le Jak to savez-vous? víte? Unless you do some calculation. Pokud neuděláte nějaký výpočet, So here, Ici, là, tak tady already predicting ils ont už déjà předpovídají according to the words of the verse, selon, podle slov le- verše les mots du verset, the time que le temps of the čas fulfillment de naplnění l'accomplissement of 2300 days des 2300 2300 jours dní is here. est je là. tady. And they do that Et l'ont A oni to fait dělají, to calculate time. parce qu'ils ont pu calculer protože umí le temps. vypočítat Now čas. Christ triumphant. Máte Krista triumfát? Non, we haven't Ne. got Christ triumphant. Ne, nemáme. En français, on l'a pas. Informatiquement, peut-être. We have it in book, but not in device. Okay. Máme to v knize, jakoby napsaný v knize, ale nemáme, So I'll give you máme another one knihu, which I ale know is in nemáme French. to 7 BC. Alors, on a le commentaire Přístroji. du volume 7. Dám vám jiný citát, 7BC, 971. 971. Point 5. Actually, point 4. 4.4. a celých 4, paragraf 4. Říká se tam, že odpečetění malé knihy A été le message en je relation poselství avec le temps. Unsealing is here. Et le décellement là, ve vztahu k The času little book dans le petit livre. is a the to Bible. Et le petit livre, c'est la odpečetění Bible. je tady a ta malá kniha je Bible. A někteří lidé často říkají, že je to kniha Daniel. Ce sont, Obě les jsou deux, přijatelné les réponses odpovědi. acceptables. The Bible is unlocked. La Bible est Bible je déverrouillée. odemčená, Daniel is unlocked. Le livre de Daniel kniha est Daniela je déverrouillée. odemčená, Specifically, Daniel 8:14 is unlocked. Et de façon konkrétně particulière, kapitola Daniel 8 8:14 je odemčená. And what is not Et unlocked ce qui n'a A pas téma été času déverrouillé, je, co není odemčené, c'est le sujet co není odemčené je předmětem, je no, what téma, is not unlocked. ce qui n'est pas co déverrouillé. není odemčené. Don't want to call it sanctuary. Je veux pas qu'on l'appelle Nechci to le nazývat sanctuaire. svatyně. Subject. Le sujet, To téma, ten předmět, Geography. géographie. The subject of Geografie. is not Předmět unlocked. geografie Subject of není time odemčen, is unlocked. Le sujet ale de la předmět géographie est času, déverrouillé, čas le je sujet, vlastně odemčený, du temps otevřený. est déverrouillé. Without directing you to it, I was quoting from Revelation 14, Alors, Já jsem sans vous citoval diriger vraiment, ze je zjevení cite Apocalypse 14, 14, verse 6 bez and toho, 7. abych vám k versets tomu 6 et 7. přímo Time of ukazoval the 6 a judgment is 7, come. Le temps du jugement est a arrivé. že čas soudu přišel a ten Daniel soud 8:14. Et Daniel 8, je 14. Daniel Daniel 8.14, 8:14 is the 2300 days. Daniel 8, 14. Daniel That's 8.14 je why 2300 1798 dní, is time. C'est la raison takže pour proto laquelle, 1798 je čas. c'est le temps. Come to the end, Et quand on arrive à la fin, Přijde and konec as a couple of people have said, et jak plusieurs řekl několik personnes, lidí, ont dit, take the 2520 concept. on prend le concept vezměte de si koncept 2520 You can 2520 develop a strong argument that this is all about time. et on peut a développer můžete un rozvinout argument silný fort que argument, že tout toto cela vše je parle o du čase. temps. Time Le temps
čas, time, au temps 18, we're čas going to bring you to the qui time. va nous emmener au vás temps přivede k d'avril času. 44. We know the prophecy breaks down here. Et nous savons que Víme, la že proroctví se zde prophétie, rozpadá. est détruite là. If I say tarry, Effondrée là. Si je dis Když temps řeknu, že d'attente, what does či, tarry máte mean? čekat, vyčkávání, co to znamená, to vyčkávání? wait. Wait To, čeká, Ça veut dire to attendre znamená čekat, or delay. ou bien retard. anebo If I say zpoždění. Si je dis retard, A když řeknu How to do you know when it's zpoždění, been delayed? alors comment jak vous víte, že savez, něco bylo qu'est-ce qui a zpožděno? été, retardé? Because you need to know the time Parce qu'il vous faut savoir le Protože temps musíte in vědět order čas, to know someone's delayed. afin de k tomu, savoir abyste que věděli, quelque že chose je někde est en zpoždění. You retard. have time. Donc là, nous avons Máte le temps čas. en avril We 44. can go into this history Et après, on peut aller Můžete dans jít do l'histoire této historie, where there's a prediction of time. où là, il y a une prédiction kde je sur le předpověď temps. času. Then you get to the time. Puis après, on arrive Pak se au temps, dostanete le k času. 22 Got time all the way through this story. Takže máte čas celou dobu skrze tuto celou historii. We'll stop there. On va s'arrêter. My se tady The zastavíme. main point I wanted us to see Le point Hlavní, principal que j'aimerais hlavní que bod, nous, který voyions, chci, abyste the viděli, direction that the study went. dans la direction, ve où směru, va kterým l'étude, tato studie c'est tato comment on studie peut šla, prendre une ligne, And bylo, cut jak it. můžeme získat linii a nastříhat ji. A když to uděláme, This issue about progression, repeat, and il nous life. faut garder à l'esprit, musíme se držet tohoto, této progrese, opakování a rozšiřování. Let's pray. Prions. Pomodleme se. Heavenly Father, Nebeský Otče, we give you thanks for your goodness. Te remercie. děkuji ti za tvoji dobrotu. Lord, each of us have come here for a reason. Chacun d'entre nous Bože, každý z nás sem přišel z nějakého To důvodu learn from you pour apprendre de toi učit se what od it tebe. means to be a priest. ce que cela Co to znamená být As we kněžím. meditate upon these concepts, alors que nous A jak my meditujeme ohledně těchto alors tématech, que nous en jak o nich mluvíme, please help each of us to have clarity aide chacun prosím, d'entre nous pomož nám všem mít jasno on how to handle these lines sur la façon v tom, jak de- zacházet a s těmito liniemi and how to deal with the tension of progression and a repeat. jak se vyspořádat s napětím a postupu a opakováním. In Jesus' name. au nom de Jésus. Ve jménu Ježíše. Amen.